Vašeho syna jsme si svobodně za krále zvolili a se vás požádám, abyste ho pod naši ochranu svěřili. Víme, že předmětěpovej šlachetné, vychovaný v lásce a radosti, bude ozdobu probíhajících našich dolňáckých slavností. Dnes je naše město zabalené zpěvem, hudbou a tancem, ale nic se nebojte. My vám vašeho syna vrátíme dřív, Ja. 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 Ja.